Moje manželka mě začala pozorovat zpoza rohů. Z divného se stalo děsivé. S manželkou Lin jsme spolu chodili asi 6 let a 11 měsíců jsme manželé. Celá naše společná historie byla velmi normální a nikdy jsem si nevšiml žádného podivného chování nebo takzvaně červených vlajek. Nemohu dostatečně zdůraznit, jak moc se celá tato věc vymyká jejímu charakteru. Lin je velmi milá, inteligentní a přemýšlivá. Vždycky byla typ člověka, který nedělá hlouposti. Chovat se dětinsky nebo se mě snažit vyděsit není vůbec něco, co by normálně dělala. Dokonce se ani nerada dívá na horory. Když jsme spolu začali chodit, souhlasila, že se se mnou bude dívat na osvícení, protože věděla, jak horory miluju. Byla tak vyděšená, že vydržela asi polovinu filmu, než jsme ho museli vypnout. Nemá ráda nic strašidelného a nikdy si nepotrpěla na vtípky. Prostě to není její šálek čaje, a to je v pořádku, ale právě to bylo na tomhle tak zvláštní. Bylo to k ní tak nepodobné. Ještě bych měl dodat, že nikdy neměla žádné psychické problémy, a pokud vím, v její rodině se to nevyskytuje. Vím, že někteří lidé dokážou své psychické problémy skrývat, ale za těch šest let, co jsme spolu, bych asi nějaký náznak viděl. Před dvěma měsíci jsem si v kuchyni před prací vařil kávu. To ráno jsem měl trochu spoždění a věděl jsem, že nestihnu zajít do Dunkin Donuts pro svou obvyklou ranní dávku. Napil jsem se kávy a spěchal chodbou ke vchodovým dveřím, když jsem si náhodou všiml, že na mě spoza rohu přede mnou vykukuje Lin. Viděl jsem jen její oko a pramen dlouhých tmavých vlasů visících na zdi. Zbytek jejího těla byl skrytý za rohem. Když jsem ji uviděl, málem jsem se polil kávou. Opravdu jsem si popálil rty. Ježíš, Lin, Řekl jsem a otřel si z kalhot pár kapek kávy. Vytěsila si mě k smrti. Okamžitě vyskočila z dohledu jako malé dítě, které někdo přistihl. Slyšel jsem, jak odbíhá směrem k obývacímu pokoji, a než jsem došel ke vchodovým dveřím, zmizela mi z dohledu. Bylo to opravdu divné a prostě úplně mimo její charakter, jak jsem říkal, ale zároveň mi to přišlo docela vtipné, že se chovala hravěji a trochu méně vážně než obvykle. Zakřičel jsem, že ji miluju a že je divná. Když jsem za sebou zavřel dveře, slyšel jsem, jak se směje. Její chování bylo trochu zvláštní, ale rozhodně to nebylo nic, kvůli čemu bych měl volat kněze. Do oběda jsem na to zapomněl a než jsem přišel domů, byla zase normální. Nevytahoval jsem to a ona taky ne a život šel dál. Další incident se stal o tři dny později. Bylo to kolem druhé hodiny ráno a já se zbudil, abych se napil. Stál jsem u kuchyňského ostrůvku se čbánkem vody v ruce, když jsem pocítil silný pocit, že mě někdo pozoruje. Z nějakého důvodu jsem se podíval na podlahu a uviděl jsem usněvovou tvář své ženy, která se na mě dívala. Pokukovala po mně z druhé strany ostrůvku, zírala na mě širokýma, nemrkajícíma očima a usmívala se. Šklebila se. Vykřikl jsem, to přiznávám, ne z podráždění, ale ze strachu. Z nějakého důvodu jsem se v tu chvíli bál. Při zvuku mého výkřiku se Lynn odplazila dozadu, aby mi zmizela z dohledu a rukama i nohama pleskala od podlahu, jak po čtyřech spěchala z kuchyně. Neběžel jsem za ní, ani jsem na ní nekřičel, jen jsem tam stál jako přimražený v šoku a přemýšlel, co ji k tomu sakra vedlo. Trvalo mi trochu déle, než jsem to zpracoval a než jsem se vrátil nahoru, ale nakonec jsem to udělal. Když jsem přišel do naší ložnice, Lynn ležela na boku a spala. Nebo to alespoň předstírala. Chvíli jsem tam stál a sledoval její dech, abych se ujistil, že opravdu spí. Měl jsem pocit, že by na mě mohla vyskočit, jakmile vlezu do postele, ale neudělala to. Vlezl jsem pod deku a ona se ani nepohnula. Její dech byl tichý a hluboký a já začal přemýšlet, jestli se mi to celé vlastně nezdálo. Druhý den ráno jsem počkal, až přijde dolů na kávu a poté, co jsem jí podal hrnek a políbil ji na tvář, jsem se rozhodl, že se jí na to zeptám. O co šlo včera v noci? Zeptal jsem se a zachoval jsem lehký tón, aby ji neurazil nebo neuvedl do rozpaku. Zamračila se nad čálkem kávy a zavrtěla hlavou, jako by neměla tušení, o čem mluvím. Zase si po mně pokukovala. Odtamtud. Řekl jsem a ukázal na místo na podlaze u kuchyňského ostrůvku. Sledovala můj pohled a když se na mě ohlédla, vyprskla smíchy. Smála se tak, že jsem si prostě nemohl pomoct a přidal se k ní. Někdy mě ale opravdu děsíš, víš to? Ona se ale jenom zachychotala, postavila hrnek na pult a objala mě kolem krku. Ty mě děsíš pořád, takže jsme si asi kvit. Rozloučili jsme se a odešli do práce. Cestou jsem pořád myslel na to, jak strašidelné bylo jí vidět, jak se na mě takhle šklebí zpoza ostrůvku. Taky na zvuky, které vydávaly její ruce na podlaze, když se plazila pryč. Říkal jsem si, že se snažila být jenom hloupá, jen se snažila připojit se ke mně v mé lásce ke všemu hororovému. Ne, že bych se jí bál, ale stejně mi to nesedělo. Začal jsem jí výdat, jak po mně pokukuje, čím dál častěji. Někdy vykukovala spoza gauče nebo závěsů v obýváku. Jednou se jí dokonce podařilo dostat se do babiči starého kufru, který stojí u nohou naší postele. Možná bych ani nevěděl, že tam vůbec je, kdyby jí neprozradili staré panty kufru. Víko měla podepřené jen tak, aby jí koukala jen půlka obličeje. Usmívala se jako nadšené batole, bylo to zneklidňující. Ani jsem nevěděl, co jí mám říct, mohl jsem jen zírat. A když jsem konečně našel hlas, zeptal jsem se jí, proč to pro boha dělá. Neodpověděla, ale pomalu zavřela víko a zavřela se do kufru. Odešel jsem a cítil se vyrušený. Nechápal jsem, proč to dělá, ale očivině jí to dělalo radost, jen jsem doufal, že jí ta hra rychle omrzí. Následující dva týdny na mě Lin ani nepohlédla. Začal jsem si myslet, že se svým podivným žertíkem skončila, a ulevilo se mi. Jednou večer jsme se dívali na seriál na Netflixu a já jsem jí žertem řekl, že jsem jí v poslední době neviděl, že by po mně pokukovala a že se svou špionážní hrou asi přestala. Podívala se na mě s drobným úsměvem a řekla Možná jsem se v tom jenom zlepšila. A já jsem se na ní podíval. Nic jsem neřekl, ale přemýšlel jsem, jestli se dělá srandu nebo ne. Několik následujících dní jsem nemohl přestat myslet na to, co řekla. Pořád po mně pokukovala, když jsem se nedíval a já si toho jen nevšiml? A pokud ano, co z toho sakra měla? Začal jsem si připadat paranoidní. Neustále jsem kontroloval, jestli se nedívá spoza rohu nebo dveří. Byl jsem nervózní, kdykoliv jsem byl doma a ona mi nebyla na očích. Připadal jsem si hloupě a trochu bláznivě. Ale po několika týdnech bez dalšího incidentu jsem se začal uvolňovat. Přestal jsem ji kontrolovat za nábytkem a zdmi a řekl jsem si, že je to jen špatná vzpomínka. Pak se to ale před pár dny ještě zhoršilo. Lin odešla ke kamarádce a já jsem si lehl na gauč a hrál pár her na notebooku. Kolem deváté večer jsem skočil do sprchy a když jsem se mil vlasy odmídla, pocítil jsem ten hrozný pocit, že mě někdo sleduje. Pomalu jsem otevřel oči a málem jsem dostal infarkt. Zpoza sprchového závěsu vykukovala Lin, celou hlavu měla nataženou do sprchy a venku zůstalo jen její tělo. Její dlouhé tmavé vlasy vysely na závěsu, z jejich konečků kapala voda. Ústa jí vysala otevřená v příšerném úsměvu, oči do doširoka rozhřené a zarudlé, jako by už dlouho nemrkala. Vykřikl jsem a odskočil ke zdi. Nepohnula se, ani její úsměv nezmizel. Líčení jí stékalo po tvářích ve dvou černých šmouhách, Vypadala naprosto vyšinutě. Byl jsem zatraceně vyděšený. Chvíli jsme tak stáli a ani jeden z nás nepromluvil ani slovo. Nakonec, po chvíli, která mi připadala jako věčnost, pomalu vytáhla hlavu ze sprchy a já přes závěs sledoval její rozmazenou postavu, jak couvá ke dveřím koupelny. O vteřinu později se dveře koupelny zabouchly tak silně, až to zadrnčelo na zrcadle. Znovu jsem vykřikl a vyskočil ze sprchy, abych dveře zamkl. V koupelně jsem nakonec zůstal přes hodinu. Možná jsem to v některých ohledech přehnal, ale ať už to byl vtip nebo ne, nehodlal jsem se s těmi šílenými keci dál smířovat. To jsem si říkal, když jsem chodil po koupelně a každých pár minut se zastavil a poslouchal u dveří. Najednou jsem uslyšel tlumený zvuk a přitiskl jsem ucho na dveře koupelny a napětě poslouchal. Nic jsem neslyšel, ale představil jsem si Lin, jak stojí na druhé straně dveří a chichotá se svému vtipu. Byl jsem víc než naštvaný, že jsem se musel bát ve vlastním domě a hodinu se schovávat v koupelně. A to všechno kvůli čemu? Kvůli nějakému vtipu? Jestli to byl vtip, tak příšerný. Lin, co to sakra je? Vyjel jsem na ni. Tohle všechno začíná být pěkně otravné. Čekal jsem, až se omluví nebo mě nazve blbcem. Ale místo toho jsem uslyšel jen slabé zasténání. Tak tiché, že jsem si říkal, jestli jsem ho vůbec slyšel, a pak úplně ticho. Lin? Zavolal jsem a ani jsem nedokázal skrýt chvění v hlase. Nedočkal jsem se žádné odpovědi, jen můj vlastní těžký dech. Lin, přísahám bohu! Křičel jsem a bušel pěstí do dveří, byl jsem vsteky bez sebe. Čekal jsem, že mi začne nadávat, což bych od toho, že s ní takhle mluvím, upřímně čekal. Nikdy předtím jsem na ní nekřičel. Ale nic se nedělo, jen občasné kapání ze sprchové hlavice. Nepopírám, že jsem se bál. Příliš jsem se bál otevřít ty zatracené dveře a postavit se tváří v tvář vlastní ženě. Čekal jsem dalších asi 30 minut, což vám připadá jako celá věčnost, když se bojíte. Nakonec jsem se rozhodl, že nehodlám strávit noc schováváním se v koupelně a tak jsem si klekl a koukl se pod dveře. Skoro jsem čekal, že na mě vykoukne její tvář, ale naštěstí jsem ji neviděl. Viděl jsem přímo do chodby až na vrchol schodiště, ale Lin nikde. Nevěděl jsem, jestli z toho mám mít radost nebo ne. Několik minut jsem se díval a čekal, že uvidím její hlavu vykouknout nad horním schodem, avšak jsem se nedočkal. Vstal jsem, ruku jsem znášel nad dveřmi a v duchu jsem se připravoval, že je otevřu. Třesoucími prsty jsem pomalu otočil zámkem a chystal se trhnout dveřmi, když jsem uslyšel zvuk, ze kterého se mi ještě teď dělá špatně, když si na něj vzpomenu. Sténání, hlasitější než předtím, ale tentokrát jsem dokázal přesně určit, odkud vychází. Otočil jsem hlavu ke dveřím skříně, jako ve zpomaleném záběru, a upřel oči na svou ženu, která na mě vykukovala z nepatrné mezery. Oči měla stále do otevřené jako vždy a ústa jí vysela v tom nejgrotesknějším zajícím úsměvu, jaký jsem snad kdy viděl. Ani jsem řekl, i na to jsem byl příliš vyděšený. Ruce měla sevnuté na hrudi, tělo se jí chvělo, jako by sotva dokázala zadržet vzrušení. Z hrdla se jí vydral krátký chraplavý zvuk, hluboký a syrový a mě z něj přeběhl mráz po celém těle. Nějak jsem v sobě našel schopnost otevřít dveře do koupelny a co nejrychleji jsem se běhl po schodech až dolů, ze stolku v obýváku jsem sebral klíče a telefon a pak jsem vyběhl ven k autu. Za sebou jsem slyšel její pronikavý smích, ale neslyšel jsem, že by se blížila. Ani jsem se neobtěžoval zavírat vchodové dveře. Odjel jsem z domu rychleji, než jsem podle zákona měl a celou dobu jsem se třásl. Buď strachem nebo zimou. Možná trochu z obojího, nevzal jsem si kabát ani boty, byl jsem pořád ještě v boxerkách a vlasy jsem měl vlhké. Jel jsem rovnou do domu svého bratra Kryse, vzdáleného asi 40 minut cesty a ignoroval všechny telefonáty a zprávy, které jsem dostal. Telefon jsem si skontroloval, až když jsem bezpečně zaparkoval na bratrově příjezdové cestě. Len mi čtyřikrát volala a poslala smršť SMSek. Všechny zajímalo, kam jsem jel a proč jsem takhle odešel. Vstekle jsem hodil telefon na palubní desku, rozduřený jejím nonchalantním přístupem, můj bratr a jeho žena byli překvapeni, že mě vidí, zvlášť oblečeného jen v boxerkách, ale řekli mi, ať zůstanu, jak dlouho budu potřebovat. Chris mi půjčil nějaké své oblečení a zeptal se mě, co se stalo. Řekl jsem mu, že jsme se s pohádali, ale do podrobností jsem nezacházel. Nechtěl jsem, aby si myslel, že to přeháním a opouštím svou ženu kvůli nějakému žertu, i když byl podivný. Co pak jsem jí celé roky nenabádal, aby se odlehčila a nebyla pořád tak vážná? Chtěl jsem, aby se uvolnila a odvázala, ale tohle jsem rozhodně neměl na mysli. Pokusil jsem se usnout na jejich pohovce, ale mozek mi to prostě nedovolil. Pokaždé, když jsem zavřel oči, viděl jsem linin obličej, který na mě zírá zevnitř skříně. Zvědomí, že tam celou dobu byla se mnou, mi naskakovala husí kůže. Vůbec neopustila tu zasranou koupelnu, Místo toho vklouzla do skříně a zabouchla dveře koupelny, aby mě oklamala. Už jen pomyšlení na návrat domů ve mně vyvolávalo úzkost. Házel jsem sebou a nemohl usnout. Chris mi nakonec dal prášek na spaní, takže jsem si mohla alespoň trochu odpočinout. Můj spánek byl ale stejně plný příšerných snů. Všude se mi zdál liněn usňový obličej. Probudil jsem se právě ve chvíli, kdy začalo vycházet slunce. Bolelo mě rozbolavělé tělo z pohovky a cítil jsem se vyčerpaný. Věděl jsem, že budu muset Lin někdy zavolat, ale nevěděl jsem, co jí mám říct. Nešel bych domů, pokud by mi nedala slovo, že už nikdy nebude dělat žádné strašidelné věci. Chtěl jsem jenom zpátky svou ženu. Její normální, vážné já mi nikdy nepřipadalo tak dobré. Uvažoval jsem, že jí zavolám a řeknu jí to, když mě přepadl ten známý pocit. Někdo mě sledoval. Zíral jsem do stropu a srdce se měla až v krku. Nechtěl jsem odvrátit zrak, ale čím déle jsem ten pocit ignoroval, tím byl horší. Oči se mi od stropu odlepily téměř sami od sebe. Její tvář byla přitisknutá k oknu vedle pohovky a zírala na mě stejným zajícím úsměvem. V portech jí stékaly sliny a zanechávaly na skle dva dlouhé pruhy. Nevěděl jsem, jak dlouho tam byla, ale něco mi říkalo, že už tam byla docela dlouho, možná celou noc. Neobtěžoval jsem se křičet, i když jsem se obával, že vztek přebije jakýkoliv strach, který jsem v tu chvíli cítil. Vyskočil jsem z pohovky a udeřil dlaní do skla. Zbláznila ses? Co to s tebou sakra je? Prostě jdi domů! Hned! Nepohnula se a její příšerný výraz se taky nezměnil. Jestli něco, tak se její úsměv jen rozšířil, jako by nikdy nebyla víc nadšená. Slyšel jsem, jak se Chris a jeho žena pohybují nahoře, Jakoby je Lynn slyšela ze svého místa venku, lehce škubla hlavou jejich směrem a začala pomalu zavírat ústa. Chris zavolal z horního patra mé jméno, očividně znepokojený. A otočil jsem se a uviděl, jak ona jeho žena Rebeka spěchají dolů po schodech. Když jsem se otočil zpátky k oknu, Lynn byla pryč. Jedinou známkou toho, že tam vůbec kdy byla, byly dva šmouhy slin, které stále stékaly po skle. Snažil jsem se Krysovi a Rebece vysvětlit, že jsem se probudil a viděl Lin, jak mě pozoruje oknem. Byli skeptičtí, kdo by nebyl. Vyšli jsme s Chrisem ven na místo před oknem, ale v hlíně nebyly žádné stopy, jen nepatrný důlek. Nejspíš zvířecí, hádal Krys, ale já nehádal. On i Rebeka předpokládali, že se mi celá ta příhoda zdála, ale nechápali to a já byl příliš unavený, než abych jim to znovu vysvětloval. Ten den jsem zavolal do práce a pak si vypnul mobil. Nechtěl jsem se jen podívat ani do očí. Už jen mluvit s ní na mě v tu chvíli bylo příliš. Opravdu jsem začínal věřit, že je s ní něco nenávratně špatně. Že bez ohledu na to, co mi slíbila, už nikdy nebudeme jako dřív. To pomyšlení mě zarmoutilo do hlouby duše. Většinu odpoledne jsem probrečel. V poledne jsem usoudil, že jsem připravený se jí postavit dát jí poslední šanci, aby mi to vysvětlila, a alespoň to by po šesti letech mohl dát, říkal jsem si. Zapnul jsem telefon a uviděl desítky textovek, které mi poslala všechny od zdánlivě starostlivé manželky. Můžeme si promluvit? Miluju tě. Prosím, zavolej mi. Mám opravdu strach. Můžeš to vzít? Prostě přijď domů. A víc toho samého. Samé SMSky, ve kterých mi říkala, že mě miluje a že chce, abych se vrátil domů. Ani jedna z nich ale neřešila ty šílené sračky, které dělala, jako by se vůbec nechovala jako postava z knihy Stevena Kinga. Dokonce i její SMSky byly jiné. Normálně psala romány, jen aby mi řekla, že mám v obchodě koupit bochník chleba. Člověk by si myslel, že mi po těch svých bizarních vylomeninách bude mít co říct. Vím, že některým z vás, kteří jste o této situace na daleko, to asi připadá dětinské. Ale kdybyste viděli, jak se na mě Lin podívala, jak se odplazila po čtyřech jako nějaké divoké zvíře a šklebila se na mě zevnitř skříně jako blázen, myslím, že byste uznali, že moje reakce byla oprávněná. Nakonec jsem zůstal s Krysem a Rebekou ještě jednu noc, Nechci vyzvídat, protože mi to nepřísluší, ale je tahle hádka něco, co se dá napravit? Rebeka se zeptala. Udělala nám k obědu velký sendvič a já věděl, že chce toto téma rozlousknout, aniž by to vypadalo, že je vlezlá. Já nevím, jen je jako jiný člověk. Řekl jsem a pečlivě volil slova. Pořád jsem nebyl připravený na to, aby ona nebo Chris věděli o plném rozsahu toho netopířího šílenství, se kterým jsem se potýkal. Lidé se mění, Bene, ale ona je pořád ta samá žena, kterou jsi vzal. Možná si jen oba potřebujete promluvit o svých problémech. Ať už se děje cokoliv, určitě se to dá napravit. Myslím, že už je to za hranicí. Nemyslím si, že by mluvení pomohlo. Prostě už jí nevěřím. Řekl jsem a ta slova mě bodla u srdce. Svou ženu jsem postrádal a miloval, ale jak bych mohl žít s někým takovým? Žít v neustálém strachu neznělo příliš lákavě. Lin tě miluje, musí být naprosto zdrcená. To nevím. No, mě tak rozhodně připadala. Nikdy jsem ji neviděla tak rozrušenou. Je to úplně něco jiného než Lin, kterou znám. Trvalo celou minutu, než mi její slova došla, a když se tak stalo, cítil jsem, jak mi hrůza proniká pod kůží. Počkej, co tím myslíš? Ty jsi ji viděla? Viděla jsi Lin? Zeptal jsem se a v ústech mi náhle vysklo. Rebeka nenuceně přikývla, jako by tato skutečnost nebyla palivem pro noční můry. Možná pro ní nebyla. Zastavila se u mě dnes ráno, hned jak Chris odešel do práce. Ale její auto jsem neviděla, možná si vzala úbr nebo tak něco. Rebeko, co říkala? Přišla dovnitř? Zeptal jsem se a na čele mi vyrazil pot. Začal jsem se rozlížet kolem sebe a zkoumal rohy, jako by za nimi číhal dravec. Ne, ne, jen se mě zeptala, jestli už jsi vzhůru a já jsem řekla, že ne. Zeptala jsem se, jestli chce, abych tě vzbudila, ale řekla, že ne. Jen řekla, ať tě nechám spát. To je všechno? Nic víc neřekla? Ne, ale vypadala hrozně, jako by několik dní nespala. Myslím, že bys jí měl zavolat. Vstal jsem od stolu a poděkoval Rebece za oběd. Cítil jsem se o něco lépe, při vědomí, že alespoň nepřišla dovnitř. Stejně jsem ale potřeboval dvakrát zkontrolovat, jestli jsou dveře zamčené. Chvíli jsem seděl a přemýšlel, co dál. Nechtěl jsem jít domů, ale cítil jsem, že Lynn dlužím pomoc, pokud to půjde. Nesložil jsem snad přísahu, že ji budu milovat a ctít ve zdraví i v nemoci? Očividně byla velmi nemocná, pokud byla nemocná, a já jsem tomu opravdu věřil, musel jsem se pokusit zajistit jí pomoc, kterou potřebovala. Ale ani jsem nevěděl, kde začít. Nechtěl jsem volat policii a kromě toho, co bych jim sakra řekl, že mě moje žena šmíruje, že se chová strašidelně, ať už se chovala jakkoliv bizarně, pořád nespáchala žádný zločin, a aspoň zatím ne. Policie by nejspíš řekla, že to přeháním. Ale tohle nebyl žádný žert. Připadalo mi to špatné, dokonce nebezpečné, jako by se pod jejím úsměvem skrývalo něco zlověsného. Došlo mi, že v přítomnosti ostatních se zřejmě chovala normálně. Očividně se jí podařilo Rebece namluvit, že je jen starostlivá manželka. A dokud jí lékaři neskledají nebezpečnou sobě nebo ostatním, nebudou mít jinou možnost, než ji po 72 hodinách propustit. Cítil jsem se ztracený a zdrcený. Udělal jsem tedy to, co by udělal každý manžel v mém postavení. Zavolal jsem její matce. Nechtěl jsem, to mi věřte. S její matkou Merin jsme nikdy neměli nejlepší vztahy. Nikdy jsme se nehádali ani nic podobného, jen nebyla moc vřelý člověk a nebylo snadné s ní vyjít. Málo kdy se usmála a když už, tak se její rty jen pohnuly do tenkého úsměvu a oči zůstaly stejně prázdné jako předtím. Vyzařovala z ní aura, jako by byla neustále v útaku. Setkal jsem se s ní jen dvakrát a v obou případech to byly jen krátké návštěvy. Měl jsem dojem, že mě pro svou dceru moc neschvaluje. Lin nás vždycky rychle vyprovodila, protože nechtěla, abych se cítil nepříjemně, za což jsem jí byl upřímně vděčný. Být ve společnosti mé tchýně mi připadalo téměř nesnesitelné, jako bych chodil po skle. Byl jsem rád, když jsme se přestěhovali o tři státy dál, abychom ji nemuseli výdat tak často. Rád jsem se té ženě vyhýbal, ale potřeboval jsem její pomoc. Opravdu jsem s ní vůbec nechtěl mluvit, ale musel jsem si s někým promluvit a to s někým, kdo znal Lin lépe než já. A tak jsem zatnul zuby a udělal, co jsem musel. Ano? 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 Odpověděla a už zněla podrážděně. Marín, to jsem já, Ben. Máš chvilku na rozhovor? Slyšel jsem, jak podrážděně mlaská jazykem. Jsem uprostřed vypisování nějakých šeků, ale jestli na tom trváš, myslím, že si můžu najít chvilku. O čemže to chceš mluvit, Benjamine? Jde, Olin, chová se divně a mě by zajímalo, jestli netušíš, jestli je něco. Je trochu obtížné sledovat tvé blábolení, Benjamine. Co po mně vlastně chceš? Skoro jsem jí viděl, jak tam stojí ve svém tenkém svetru a kalhotách a netrpělivě ťuká nechty do stolu. Chtěl jsem vědět, jestli si z někdy nevšimla nějakého zvláštního chování nebo případně nějaké psychické problémy. Nastala dlouhá nepříjemná pauza, o které jsem nedokázal říct, jestli je způsobená tím, že právě přemýšlí, nebo něčím jiným. Konečně po několika vteřinách promluvila. Nejsem si jistá, jestli je to jeden z tvých vtipů, Benjamine, ale jestli ano, tak v tom neschledávám humor. Teď si musím něco vyřídit, jak už jsem řekla, takže jestli ti to nevadí... Řekla, ale já ji přerušil dřív, než se mě stačila zbavit. Merin to není vtip, mám upřímné obavy o linino duševní zdraví. Její chování je v poslední době velmi nevyspytatelné. Mám o ní velký strach a napadlo mě, že ty jako její matka bys měla mít strach také. Jestli máš opravdové obavy, pak ti doporučuji, abys do toho zapojil zdravotníky. Nevím, co ode mě očekáváš. Téměř na mě vyjela. Poznal jsem, že jí dělí jen pár vteřin od zavěšení, ale měl jsem pocit, že ví mnohem víc, než dává najevo. Prosím tě, když ne kvůli mě, tak kvůli Lin. Slyšel jsem slabé, roztřesené nadechnutí, jako by se snažila udržet svou ocelovou osobnost pohromadě, ale nedařilo se jí to. Merín, co se děje? Benjamine, nevím, co ti na to mám říct. Jediné, co bych ti poradila, je vyhledat odbornou pomoc. Už jsem nevolej. S Bohem. Pokusil jsem se na ní ještě něco zvolat, ale ona už zavěsila. Snažil jsem se zpamatovat z toho telefonátu a jejího odmítnutí pomoci. I kdyby mě neměla ráda, proč by neměla pomoct vlastní dceři? To jsem nedokázal pochopit. Snažil jsem se přehrávat si rozhovor v hlavě a zoufale jsem hledal něco, co mi uniklo. Po chvíli jsem to málem vzdal, dokud jsem si nespomněl na její poslední slova, která mi řekla: Vyhledej odbornou pomoc. Řekla ta slova trochu naléhavě. Mohl jsem jen přesvědčovat sám sebe, ale ne. Byl jsem si jistý, že když to říkala, její hlas se nepatrně změnil. Jako by ta věc byla velmi důležitá. Co tím chtěla říct? Předpokládal jsem, že mluvila o lékařích ale možná měla na mysli někoho jiného. Někoho, koho se jí z nějakého důvodu nechtělo říkat přímo. Nebo se možná byl jen zoufalý. Počkal jsem, až se Chris vrátí domů a po velmi dlouhém a vyčerpávajícím rozhovoru s ním a s Rebekou se mi přesvědčil, že Lynn skutečně potřebuje psychiatrickou pomoc. Neřekl jsem jim všechno, nebyl jsem ještě připravený se do toho pouštět, ale řekl jsem jim o našem posledním setkání. O tom, jak se schovávala v koupelně a pokukovala po mně ze skříně. Byli očividně v šoku, ale naštěstí mi uvěřili. I oni jí chtějí jen pomoci. Přesto si nemysleli, že je to až tak vážné. Možná divné, ale ne nebezpečné. Jen si pořád říkali, že Linci musí dělat nějaký divný žert. Možná kvůli YouTube. Rebeka se nabídla. Chris si nemyslel, že bychom do toho měli zatím zatahovat policii. Místo toho se nabídl, že půjde se mnou a já ochotně přijal. Usoudil, že klidný rozhovor s ní a snaha přemluvit jí, aby šla dobrovolně, je nejlepší řešení. Souhlasil jsem, že to udělám po jeho způsobu, alespoň bych do toho domu nešel sám. Jeli jsme tam ráno, hned po snídani, v žádném případě jsem tam nechtěl jít v noci. Když jsme vjeli na příjezdovou cestu, můj želudek začal dělat kotrmelce. Její auto tam nebylo, ale stejně jsem nepolevil v ostražitosti. Vchodové dveře byly pootevřené a na zlomek vteřiny jsem si myslel, že uvidíme její oči, jak zírají s kulinou. Třásl jsem se a začal se potit. Gris však byl v pořádku. Čekal, až otevřu dveře, ruce v kapsách, jako by se chystal na podělenou procházku parkem. Záviděl jsem mu jeho ignoraci. Strčil jsem do dveří a okamžitě mě zasáhl zápach hniloby. Chris to ucítil taky a vešel do domu a za mnou s nakrčeným nosem. Fuj, co to sakra? Chris zamumlal. V domě bylo mrtvolné ticho a tma, přestože bylo 10 hodin dopoledne. Všechny závěsy byly pevně zatažené a odmítali dovnitř vpustit být jen část slunečního světla. Kdybych z něj neutekl teprve před dvěma dny, myslel bych si, že je dům opuštěný. Procházeli jsme jednotlivé místnosti, Pečlivě jsme kontrolovali všechna místa, kde by se mohla skrývat a občas jsme zavolali její jméno. Proč se sakra díváš pod gauč? Nehledáme snad tvou ženu? Chris se na mě díval, jako bych byl pitomec. Prostě půjdeme nahoru, jo? Chris na mě jenom zavrtěl hlavu, ale následoval mě po schodech nahoru, aby zkontroloval koupelnu a ložnici pro hosty. Cestou nahoru mi boty křupaly ostřepy, které vypadaly že jsou rozházené po několika schodech. Všiml jsem si, že jeden z našich svatebních portrétů, které visely na zdi podél schodiště, byl rozbitý. Rám visel na křivo, všechno sklo bylo odstraněno, zíral jsem na obrázek a v krku se mi vytvořil knedlík. Vyfotili jsme se hned po odchodu z kostela, když jsme si řekli své ano. Vypadala tak krásně ve svých bílých šatech. Podíval jsem se na linin krásný obličej. Nikdy by mě nenapadlo, že mě její tvář bude někdy děsit. Vystoupali jsme po zbytku schodů a zkontrolovali ložnici pro hosty, ale vypadalo naprosto nedotčeně. Váhal jsem, jestli jít do koupelny a najednou se mi vrátil strach z té noci. Chris si toho všiml a nabídl se, že půjde sám, ale to se mu nemohl dovolit. Vešli jsme tedy společně a prohlédli si skříň a sprchu. Koupelna vypadala, jako by se jí nikdo nedotkl. O té noci, co jsem odešel. Myslím, že tu není, Bene. Co kdyby si zbalil nějaké oblečení a zkusili bychom se vrátit zítra? Přikývl jsem, šel do naší ložnice a začal hledat nějaké oblečení, abych si ho dal do batohu. Když jsem se podíval do naší skříně, narazil jsem zdroj zápachu a zazubil se. Když se podíval a ztratil veškerou barvu ve tváři, Musel si jít stoupnout k schodům, aby se toho pohledu a zápachu zbavil. Šokovaně jsem se podíval na to, co leželo uvnitř skříně v ložnici. Na dně skříně ležel nejméně tucet očních bulv, všechny pečlivě rozložené po dvou. Některé byly velké jako lidské oko, jiné byly malinké jako třeba kočičí. Hleděl jsem dolů na oči, které pozbírala z malých zvířat a přemýšlel jsem, jak je získala, a otřásl se při té myšlence. Člověče, já myslel, že to mám se závislostí na rebečených botách špatné, ale to mě poser, tvoje žena tady sbírá oční bulvy. <coughs> Bene, myslím, že bychom měli jít. Dělá se mi z toho špatně. Dobře. Popadl jsem batoh a zavřel dveře skříně před svou novou noční můrou. Vyšel jsem na chorbu a zloboka se nadechl vzduchu. Na jazyku jsem cítil chuť hniloby. Kdo si kurva takhle řadí oční bulvy ve skříni? Chris zamumlal. Snažil jsem se ti říct, že potřebuje pomoc. Ona nepotřebuje pomoc, Bene. Ona potřebuje zasranýho exorcistu. Tak jdeš nebo co? Já už ten smrad nesnesu. Slovo jako by mu odumřela v hrdle a oči se mu rozšířily strachem. Neptal jsem se ho proč, cítil jsem to. Někdo mě sledoval a nemyslel jsem si, že to byly oči ve skříni. Otočil jsem se a očima pomalu prohledával ložnici. Kriste, pane, zašeptal jsem, když jsem konečně uviděl, co jsme přehlédli. Pod postelí, schoulená na boku, sledujíc nás s nadšením dítěte na štědrý den, byla moje žena. Ruce držela se pjaté těsně pod bradou a dychtivě se jí třásly. Teď, když věděla, že ji našli, jsem slyšel tiché zvuky, které vydávala. Jaké si škytavé zvuky v jejím hrdle, jako by toho vzrušení bylo na ní příliš. Bylo to přinejmenším znervózňující široce rozevřené oči a ten samý obrovský úsměv. Všechno ve mně mi říkalo, abych utekl, ale přinutil jsem se to zahnat. Tohle byla moje žena, bez ohledu na to, jak moc byla strašidelná, pořád to byla žena, kterou jsem si vzal. Musel jsem jí pomoci. Lino, řekl jsem tiše. Neodpověděla, ale její hlava se dvěma rychlými malými pohyby kývala sem a tam, jako by přikyvovala. Chci ti jenom pomoct, ano? Můžeš, můžeš mi to dovolit? Udělal jsem jediný krok vpřed a přiblížil se k ní jako k nějakému nebezpečnému zvířeti. Miluju tě, Lin. Řekl jsem tiše a udělal další krok blíž. Z doširoka otevřených ústí uniklo drobné zasténání a já musel odolat nutkání utéct. Ramena se jí začala třást a oči se jí zvětšily jako talíře. Přikrčil jsem se, abych na ně lépe viděl a okamžitě jsem spatřil krev. Měla od ní celé ruce. Čím blíž jsem byl, tím více třásly, jako by se sotva ovládala. Lin, si zraněná? Krvácíš? Znovu zakývala hlavou a její zakrvácené prsty se pohybovaly nahoru a dolů, jako by hráli na neviditelné divadlo. Občas se jí dotkli brady a zanechali na kůži krvavé šmouhy. Chtělo se mi znechuceně couvnout, Pach, který z ní vycházel, byl odporný. Cítil jsem, jak se mi z vratky snaží vyšplhat do krku. Hrty měla suché a roztrhané. Mezi škvírami jí prosakovala krev. Věděl jsem, že sama od sebe nevíde, ale nechtěl jsem ji nechat ve stavu, v jakém byla. Přisunul jsem se k ní blíž a natáhl k ní ruku. Vzrušené škytavé zvuky zesílily a ruce se jí třásly, prsty se ohýbaly. V tu chvíli jsem si všiml, že jí mezi prsty vytéká krev. Pane Lin, krvácíš! Instinktivně jsem se natáhl, abych jí vzal za ruku, ale ještě než jsem se jí stačil dotknout, její ruka se ke mně vymrštila. Rukou mi projela ostrá bolest a já padl na zadek. Ruka mě začala pálit a viděl jsem, jak krev kape na koberec. Šokovaně jsem se na ní ohlédl a viděl, jak se šíleně šklebí a v prstech svírá velký skleněný střep. Hej, jsi tam v pohodě? Chris se zeptal zezadu. Mírně jsem pootočil hlavu, kývl na něj a přitiskl si ruku k hrudi. Když jsem se otočil zpátky k Lynn, viděl jsem, že se její pozornost změnila. Už se na mě nedívala a už se ani neusmívala. Hladila kolem mě a její oči se upíraly na kryse tak, jako se hladový lev dívá na antilopu. Ústa měla stále otevřená, ale zkroucená do vrčení. Postavil jsem se na nohy a začal couvat po chodbě, bál jsem se z ní spustit oči. Ty krvácíš? zeptal se Chris. Ve chvíli, kdy mu ta slova vyšla z úst, začala Lin rychle vybíhat spod postele, skleněný střep stále v pěsti. Chrisi, udíkej! Běž! Křičel jsem, ale on se musel bát pohnout, protože o vteřinu později jsem ucítil, jak jsem do něj narazil. Stále stál nahoře na schodech a zíral na tu hrůzu, kterou byla moje žena. Lin úplně vylezla spod postele a stála ve dveřích ložnice s obličejem skřiveným stekem. Celé její tělo bylo viditelně napjaté. Krev jí stékala po prstech na podlahu. Ježíši Lin, hraješ si na schovávanou? Zeptal se Chris, ale já jsem se v žiku otočil a postrčil ho ke schodům. Chrisy, pohní zadkem! Lin kývla hlavou v rychlých, ostrých pohybech a začala se šklebit, přičemž roztahovala ústa víc a víc, takže se zdálo, že se bradou dotýká hrudníku. Slyšel jsem, jak Chris zamumlal nějakou modlitbu a pak už běžel dolů po schodech. Stál jsem nahoře na schodech, zaseknutý mezi láskou k ženě, která zjevně potřebovala vážnou pomoc a půdem sebe záchovy. Chci ti jenom pomoct, řekl jsem mezi zliky. Její oči se na mě znovu upřely, když pomalu zvedla střep a držela ho před sebou. A pak začala sprintovat směrem ke mně a usmívala se naprostým vzrušením. Moje tělo naštěstí převzalo kontrolu a já letěl po schodech, přeskakujíc dva nebo tři na jednou. Dostal jsem se až ke vchodovým dveřím, než jsem ucítil, jak mi skočila na záda. Objela mě kolem krku a její otevřená ústa se ocitla vedle mého ucha, takže jsem zblízka slyšel ty příšerné škytavé zvuky. Naštěstí se mi ze sebe setřásl a schodil ji na zem. Když se lehce vzdálila, ucítil jsem palčivou bolest v zádech, ale rozrazil jsem chorové dveře a utíkal k autu. Krys stál na dvoře a telefonoval s policií. Neřekl jsem ani slovo, jen jsem doběhl k autu a naskočil dovnitř. Kristo to pochopil a šel za mnou, stále na lince 911. Sledoval jsem zpětné zrcátko, byl jsem si jistý, že ji tam uvidím, jak běží za námi, ale nikdy jsem to neviděl. Jel jsem rovnou na pohotovost a dostal jedenáct stehů v ruce a tři na zádech. Policie se vyptávala na spoustu věcí a vrátila se do domu, aby provedla prohlídku, ale Lin tam samozřejmě nebyla. Poradili mi, abych nějakou dobu bydlel u přítele nebo příbuzného a co nejdřív podal soudní zákaz přiblížení, ale nic z toho by nemělo význam. Nějak jsem to prostě věděl. Vysadil jsem kryse doma a odjel do hodinu vzdáleného motelu. Chtěl jsem se od Lin co nejvíc vzdálit. Tak a tady jsem poslední čtyři hodiny. Myslel jsem si, že jí třeba najde policie, že jí třeba zajistí pomoc, kterou zoufale potřebuje. Ale teď si to nemyslím. Protože před 40 minutami mi přišla zpráva z neznámého čísla. Jen tři slova. Našla jsem tě. A přiložený obrázek. Obrázek byl tmavý a zrnitý, ale okamžitě jsem věděl, co to je. O komé ženy se nedalo splést. Hned poté jsem tohle začal vypisovat. Nevím, co mám dělat. Jsem sám a vyděšený a nemůžu si pomoct, ale mám pocit, že mě někdo sleduje. Děkuji moc všem členům za podporu tohohle kanálu.